Kapitola 0 až 20b, strana 14. První cvičení. Prohlížej a napiš. Prohlížím první řádek. Co pak vidím? Vidím velké ručičky, které směřují ke 12, to znamená, že ukazují celé hodiny. Malá ručička tady ukazuje na dvojku. Mohu říct, že jsou dvě hodiny. Malá ručička ukazuje na devítku, je devět hodin. Malá ručička ukazuje na trojku, jsou tři hodiny. Malá ručička ukazuje na sedmičku, je sedm hodin. Malá ručička ukazuje na šestku, je šest hodin. Prohlížím druhý řádek. Co vidím? Vidím, že všechny velké ručičky ukazují na šestku. To znamená, že je půl. Je půl, malá ručička je mezi desítkou a jedenáctkou a běží k jedenáctce. Je půl jedenácté. Je na půl cesty k jedenáctce. Malá ručička je na půl cesty k osmičce. Je půl Osmé. Malá ručička je na půl cesty ke čtyřce, je půl čtvrté. Malá ručička je na půl cesty k devítce, je půl deváté. Malá ručička je na půl cesty ke dvojce, je půl druhé. Tak v prvním cvičení jsme si to zopakovali. Podíváme se do druhého cvičení. Druhé cvičení. Prohlížej a nakresli. V prvním řádku celé hodiny, protože... Velké ručičky ukazují na dvanáctku. V druhém řádku půl, protože ručičky ukazují na šestku. Pokuste se ručičky dokreslit tak, aby ukazovali celé hodiny nebo půl. Třetí cvičení. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Na dopočítadle nastavíme matýska na osmnáctku, o tom je celé toto cvičení, a pomocí jednotkových pásků se strojíme třeba osm, by mohlo být takhle, kolik pak nám chybí do osmnácti. Pomocí dalších jednotkových pásků zjistíte, že určitě deset. No a takhle projdete všechny příklady, no a tím jsme si prošli celou stranu 14.